Elitní policajti v novom dokumentárnom seriáli. Já si myslím, že i pozůstalí těch obětí si zaslouží prostě vědět pravdu. Najpodrobnějšie zpracovanie případu, který navždy zmenil prácu policie. Policejní prezident nařídil prozkoumat 1700 případů sebevražd za poslední rok. K tomu, aby byl někdo zadržen, tak už je potřeba mít něco konkrétnějšího. Prostě vybírali si starší osoby. Tady jste na vesnici, tady znáte jeden druhýho. V životě bych to do těch lidí jako neřekla. Manželé Stodolovi jsou obviněni z 8 vražd. Ano, pan Stodola souhlasí s natáčením. Případ Stodolovci. Sledujte všetkých 5 častí. Jedině na Vojo.